je všechno. To jsme se moc ráno přidali jako ústečáci. Chceš mi říct, že jako Ústeckej dobrý, že taky šátku můžu. Ne, to co ty zpráce, odborně. Tak to jsem chtěla. Potom 660 hodní touhu. Jestli to mají standy, vole, tak už to nevypuchá. Garbič. Ne, ono to bude grabovat. Dobre, to není v Praze. Byl se píše s tvrdým I. Učitel češtiny Jiří Blaha. Tak kde to je? To by restra. Bradavice. Kurva, proč se neostří, brážko. Kámo, budu muset... Takhle. Za naše peníze. Dubaj. Oh, yeah.
jak na honospo. Pražáci přijeli. Milan. Koukáme, minus půl milionu a jdeme domů. Ještě 2 minuty. Šťastně a veselý sánky. Srdce. V pohodě, Petiny. Já jsem ani nevěděl, že tady nějaký ohňostroj je, takže to napsal tady jim do fůsti. Děkuju. Bude záznam. Ano, borci, nechám záznam. To jsem objednal ty? Dobre, ne, to jsem objednal já, no, tady pro lidi, aby měl nějakou radost. My ani nevyjedem. To bylo za včerejší výplatu. Za včerejší stream, borci.